a neři! Jdu si pro vítězství, jedu sola, dua, ale zbady mi to jistí. Skárka, slifa, miníčka a medky, teammate a nic víc, abych mohl zas vítězit. Znáte ten pocit, když děláte, že jste nemocnej a čekáte, než máma odejde do práce, aby se mohli celý den hrát Fortnite? Já to miluju. Já to miluju. A kropky u mě. Já jsem Roman. Já mám 0 kg. Kurv. On mi tady zpívá koledek a... Jedu domů po trati. Kluci, já nemám kalhoty. Nevadí. Oh. Okay, jo? Jsem já? Yeah. Co to bylo tam? To bylo goofy, ale. Oh, jo. Okay, jo? Ne, já jdeme. Když se učit a ty řekneš. Ne. Drž hubu, mámu. A ona. Yeah. Kluci říká, já ti řeknu. Drž hubu, mámu. To by ti nikdy neřekl. No, Adam tady hodil třeba milion něčeho a já nevidím nic. Já taky ne, teď, ale... To není vtipný, ale... Jo, je mega třeba. On tam přišel, gá, pustil to a tam byl takový ticho, gá. Já jsem mohl slyšet i Dana, co si právě prdnul prostě. Já mu dal headcanonem, kámo. Co tam kámo máš, veď? Dan je hroznej negr. Řekni, Dan je úplně píčus. A pak, až se bude dívat na to video, tak bude smutný. Dan je úplně píčus. Tak crazy, že to je jakoby, že čím víc nás zpívá, tím víc je tam hlasu. Kdo by to byl řek, veď? To není Marek, Dané. Je do píči, Dané. Pojď to, ty si zabiják. Sice máš jim jako kokot. Nevím, ty musíš lennout do toho lounile. Slané léto. To je jaro. A jo. Sakreš. Bitchy! Já už jim dal dvakrát, třikrát crack? Jsi Halion. Crack? Pohlej to! Do píči! Dohlej to! Do píči, já nemůžu křičet. Kurva! Proč nemůžeš křičet? Protože maminka spinká. Teď jsem nahej. Cože? Teď jsi nahatej. Tak to jsem zabil, tyjo. Dobrý kokos. A nebo chceš ten Chuck Jack tady? Někdo tam přijde. Jo, chci. Tak se ho vím, vole. Oh yeah. Děkuji. Jo. Počítaj, nech to nehlupí. Hezky. Jakej píčuzový kropil jsme zabili. Já nevím, kdo ho zabil teda, ale já ne. Někdo z nás to byl asi, no. Já jsem přišel raketu, kámo. Michael, don't leave me here! Michael! Michael! Help me! Fora. I just wanna be your Sigma. Drž hubu, kámo. Víš, proč je jogurt mail silnější než Sigma mail? Proč? Jogurt mail, cože? To neznáš? Kde se ve jste přijel, kámo? Otoč se, tamhle tou zipline jeď, tamhle, za tebou, Pravo. Píčo, kámo, tak to je vaše, vlevo. Ne, to je vlevo. To je píči, kámo. Jo, to nejde. Hej, mě sledujou tři lidi, prej. Jo, to je jiný, to jo. Kde to asi bude, ty kdo? To asi bude. Jo. Ty kluci, raketa, Tome, raketa. Já vím. Někdo sem jde. Proč já? Ty nejde. Někdo sem jde. O ne. Jak bych se udělal? Já už to nebudu točit, už mě to nebaví.